Tak, už jsem konečně dorazil. Zajíždím do kopce ze Smokovce na Hrebinok. Na ukazateli píšou seriálko 5 hodin 10. Tak uvidíme, jelikož je to hned vedle příčného sedla. To je o několik metrů vyšší, tak vrčíme. Tak, moje oblíbené odpočívadlo, hned vedle medvěda. Děta? Vás nevakají si lehnou, nebo pak sežerou? Za námi a už letíme na terén. Po cestě bude ještě zámkovského kata. Ališka nikde, škoda. Čku papa. Tak to dohráme. A jdeme z hůru. Do oba. Úžasná sprška. Tak za 10-15 minut zámkovského chata. Že bude fakt hrozně rychle. Pak už terina a jeden z hůru do oblak. Teda na to oblaky. Pomalu, ale jistě. Bože, to je tak úžasné, jak to jde rychle. Na tou vodou, jestli vidíte, tam je Terryho chata. Už kousek jenom. Zkušetřím plíce. Je to tady už hodně chladné. Zobuště se mám klíčat. Pokračování cvičení. A tam je příčem. Zvládne to. Asi ten největší základ.
tomu hledat stezku, to je nejlepší. Teď kolem podrně, to bude poudat. Už se to vyjasňuje? Konečně. Tam jdou vidět skupinka míří do příčného sedla. Takže já je musím dohnat. Jsem tady. U stezky, tady už se měl 2 hodiny 15 píšou, to je vojnické hradlo, takže tam musím. 40 minut. Jinak, to jsme. Cvičení bylo pozastaveno. Tam jsem úplně vyklepaný, mám strach. Tohle je perfektní. Jak posraný, jo, takže to už zimní hrátky, že si nerozbiju zase hubu, jako vždycky. Musím opatrně. Až tam jsem byl, tak dnešek splněn komplet. Ze Smokovce na hřebenok, z hřebenku kolem vodopadu, potom zámkovského chata, vlastně Glíková chata ještě 20. Pak už Terina, příčné sedlo a konečně Zvojnická. Dneska jsem fakt hotový, spokojený a mám to ještě tak 3-2 hodiny zpátky. Ten vítr je urputný.